To byla shoda náhod, jako co často bývám v životě. Já jsem jednoduše nechtěl na 12-letku. Já jsem sem bar 12-letky, tak jsem hledal nějakou školu, pak jsem chtěl i malíře. To jsem věděl, že chci malovat, chtěl jsem dělat grafiku anebo malbu. A vzhledem k tomu, že na akademii jsem musel s maturitou, že jo, tak mě čekala 12-letka. A ta 12-letka tady měla docela hroznou pověst. Já jsem hledal cestu, jak se vyhnout 12 letce, tak jsem hledal uměleckou průmyslovou školu, že? Toto nějakou školu s maturitou, která by byla, měla nějaký výtvarné zaměření. No pochopitelně, protože to je sklářský kraj trošičku, že jo, v té době to byl velmi intenzivně sklářský, tak mě to takhle zavalo na tu průmyslovku v Železném Brodě. A tak to všechno začalo, no, to jako, byla taková leschoda náhod. Na té průmyslovce už tě formoval kdo z těch profesorů tě nejvíc ovlivnil? No, tam byla celá řada, samozřejmě, když budu někoho jmenovat, no ale dva určitě, Pavla Ješka, že jo, a Ivo Burian, protože to byli kucí, proč? Protože to byli kucí, kteří tam přišli, když my jsme tam přišli, já jsem přišel v 66. roce, tak oni tam přišli z Umbrumky. Jim nebylo ještě ani 30, nebo kolem 30 bylo, že jo. Nebyli malí se 30. Malí kuci, někdy byli rok po Umprumce, že jako po Umprum jako prský, že jo, a si tady sehnali jako práci, nebo jako to, jako job a šli tam učit. No a ty kuci, že jo, pač byli fakt jako ještě takový opravdu takový šťavnatý, takový plný jako energie, tak ty nás zase nahodili, teda jako všecky, nejenom ne, že jo, ale to jako tam úplně nehodně. To je bylo velmi jednoduché. No a Pavel tam potom zůstal, pak nakonec dělal Pavel Ješku ředitel, že jo? A Ivo Burian, ten tam taky se trval skoro do penze. Já se ani nevím, jak to přesně bylo, ale takhle to bylo. No. Mm-hmm. Takže to ty dva chlapy. Mm-hmm. Ale jiný, že jo? Pochopitelně ty starší, ale ty nechci všechny jmenovat, to je těch byla řada. A potom, když jsi pokračoval dál? No tak to byla takový trošku klasika, taková jako už omletná, že jo? Protože to jiná možnost nebyla, než pokud chtěl člověk dělat to sklo, tak jít na to Umprum, že jo? Tak akorát, že v té době to bylo docela krkolovný. Ta doba byla taková, že tam brali 3 lidi, že jo, do prvního ročníku a hlasilo se na 130, jo. No, to nebylo vůbec jednoduché. Ale mi se to podařilo teda na poprvé se tam dostat, takže jsem jako tady starosti dál neměl, ale jsou kucí, kteří tam zkoušeli třeba 3x, 4x, že jo. To nebyla ani otázka talentu, kolikrát to byla otázka v té době i politická, ale i takového štěstí, jakýho si a schod okolností, jako ve všem. No. Co ten Standa Libenský, jak ty zajímá? No to v té době, když jsem tam přišel, tak on byl taky plný energie, opravdu. To se dodělávaly takové ty stěžení věci, jako byla Řeka života pro výstavu v Oslace, že to, já jsem na tom jsem ještě jako brigádník mu pomáhal, že jsem se tam jako dělal. A to ještě jako nultým ročníkem v prvním ročníku, tak to bylo takový, jako opravdu v tom 70. roce to bylo ještě takový jako hodně takový fajn. Pak se to pochopitelně všecko, a nechci mluvit o politice, ale to je spíš o takový náladě, jako tam bylo. Jo? A ono se toho tvůrčího procesu nesmírně dotýkalo. Že? To jako jo. Ale nemyslím si, že zase úplně jako, že by se to zásadně nějak zhoršilo nebo tak, ale ty zadání těch úkolů bylo takový dost divný a takový, no, po platné době, ale co se týče designu a samotného modelování, tak to bylo čistě, to bylo bezvadné. To jako bylo bezvadné. Tam byl v té době ještě docent Harcuba, docent Soukup, docent Plátek, abych na někoho nezapomněl teďka, a to byla docela silná sestava. No, to bylo fajn. Ty první roky byly bezvadné, ty byly úžasné. Pak se to trošku rozplynulo, ale to bylo dobrý. Takže to bylo takový, jako, že vyloženě se těšil, když ty věci dělal, až se měl no, no, jsme tam chodili fakt jako uprutně rádi do ty školy. Opravdu, jo, opravdu. Nevím o nikom, ale ta situace byla taková, když tam nikdo nechtěl chodit, tam fakt nechodil, že jo. Tam byly třeba spoustu takových jako studentů, ale nemyslím na skle, ale na Umprum, no, kteří tam hledali útočiště z jakýchsi důvodů na té umělecké škole a ty tam moc nechodili. A taky to šlo, taky to šlo.
taky to šlo. A my jsme byli pitomci, my jsme opravdu chodili každý den na 8 hodinu. No, jak magoři, no, no se bavilo hrozně. No, ono totiž někteří lidi říkají, že jako výtvarníci, kteří teda se zvednili třeba Baubou nebo tak, takže dřív to bylo jiný, že prostě měli respekt z těch učitelů. Samozřejmě tady u těch plastika, je to, mi to připadá, že to je úplně něco jiného, že to je ateliér od ateliéru jiný, že to vždycky přitahuje jakoby stejnou skupinu lidí. Ono, podle mého názoru, když to začínám studovat víc, začínám zjišťovat, že vždycky v tom ateliéru je takový zvláštní soubor lidí, kteří jsou něčím podobní. Nějakou šílenostní, a ono se to potom odráží samozřejmě v té technice. Bylo to taky u vás třeba? No, nevím si úplně přesně tak, jak to říkáš, ale nějak podobně určitě jo. Byla tam taková určitá skupina lidí, která měla, my jsme měli takovou zvláštní svobodu totiž v tom skle. Jo. To byla taková nesporná výhoda proti všem ostatním ateliérům. My jsme se nedotýkali tolik tý faktický takový, nechci říct realistický nebo figurální malby, ale taky tý faktický malby. My jsme měli takovou v té době, v té české době jsme měli takovou požehnanou možnost dělat abstrakci. Jo, protože sklo, tam to je možné, jo, tam se to mohlo. A to nám taky jako všichni ostatní dost jako záviděli a i vyčítali a přineslo se to i do dalších dob, ale to je taková věc spíš rodina, ale ani to není možná moc důležitý, jo, ale i když o tom takhle přemýšlím, že to vzpomínám, tak to nějak bylo. No. Takže my jsme tam malovali, dá se říct, hodně svobodně, aspoň jsme si to o tom mysleli. Dneska z toho odstupu vím, že jsme byli taky v zajetí určitých představ, určitých jakýchsi věcí. Nebylo to až tak svobodně, jak jsem si v té době myslel, ale v té době jsme si mysleli, že jsme opravdu jako svobodní. A to bylo důležité, to bylo opravdu důležité. No. Co říkáš na názory, že špička v sklářském umění jsme právě proto, že byla tehdy taková doba a že byly v podstatě omezené možnosti, co se týká využití technologie a lidí? No, tak to ne. Ty technologie bych to vůbec nepřikládal, to jako je trošku jinak. To s tím se setkávám často, že ne, tak úplně často, ale setkal jsem se s tím několikrát, že nám předhodili jako současný mladý začínající tvaní, že my jsme to měli bezvadný, že jsme přišli do skládny, dělali jsme si sklo. Tak to teda nebyla pravda. To fakt takhle nefungovalo, vůbec ne. Nás si skládnách nechtěli. Oni nás trpěli, když museli, když to dostali nějakým befelem, že to jako bylo jako nutné, nebo to, tak nás tam trpěli. Ale nikdo nás tam nechtěl. Nikdy a nikde výtvarníky nechtěli. Ta situace byla, dá se říct, stejná, ale horší než teďka. To je taková pověra a docela se to často o tom hovoří, ale není to pravda. Dneska, co si ten výtvarník vymyslí, tak když to dokáže nějak zorganizovat, když to dokáže nějakým způsobem postrkat, tak to má, my jsme ty možnosti neměli. Vůbec to nepřipomínalo, aby jsme vůbec neexistovali barevný skla třeba na vitráži, to neexistovalo. To vůbec, co se dělalo z nějakých střepů, co se kde našlo. To, že by si někdo koupil barvy na sklo, to neexistovalo. A nebo taková ta představa, že přišel do skládny a koupil si vzorovací hodinu za 400 Kč a nadělal si tam plastiky, to vůbec není pravda. Takhle to nebylo. Bylo to složitý. Svým způsobem jiný, ale složitý, velmi složitý. A ty technologie, ty byly fakt srandovní v té době. Vypalování barev, to bylo složitý, dneska to je všechno jednoduché. Pece byly náročné, že jo, takhle to nebylo, to ne. My jsme měli spíš takovou tu svobodu, si myslím tu vytvárnout, že jsme byli zase nezatížený a ještě jsme si na to potrpěli, že jo, tak to bylo, a dá se říct ještě ve srovnání s ostatním, výtvarný světem jsme měli super svobodu takovou si, to bylo fajn, ale jináč to nebylo tak jednoduché, to vůbec ne. Jak se vyvíjela ta tvoje tvorba po té škole, jaká ti ovlivňovala třeba individuální drama nebo kolegové nebo to prostředí? No, já jsem se po škole jsem si to docela jako já jsem se připravil takový jakousi svoji dráhu. Odmítl jsem několik nabídek do školství a docela v té době velmi dá se říct zajímavých. Ale i podmíněných něčím. Odmítl jsem i několik takových nabídek do průmyslu, a i taky zajímavých, velmi zajímavých, od uměleckých řemeslek mimo jiný. A chtěl jsem si za každou cenu uchovat takovou jakousi svobodu a prostě tvorbu na volný noze. A to se mi podařilo. Opravdu jsem nebyl ani minutu nikde zaměstnaný. Opravdu jsem to vydržel. Ale za tu cenu, že jsem se zavřel trošičku tady na Vysočině, ale ne úplně, to není pravda. Ono v té době jsem byl třeba dvakrát, třikrát týdně v Praze. A
Ale přece jenom, tady jsem si vytvořil takový jakýsi mikroklima a takový svůj svět. Tady jsem si postavil ten akvarel, který jsem do dneška, že jo. A v té době to mělo velký význam a tady jsem mohl realizovat spoustu věcí. A v tom jsem měl třeba ohromnou výhodu proti klukům, kteří zůstali v Praze a nebo v velkých městech, protože neměli ty ateliéry, neměli ty možnosti. Já jsem ty možnosti tady měl tohleto ateliéru. Postavit z brusírnu z začátku malý pece, že jo. A trošku to je, ale za tu cenu, že jsem se trošku odtah od toho středu, no. Že? Ta tvorba tvoje je velmi výrazná, na jednu stranu má v sobě expresi, má svoje monumentálnost, ale je neuvěřitelně čistá, až tak čistá, že se člověk řekne, že jsi vystudovaný architekt, spíš podle mého názoru. Hmm. Slycháváš takový názor? No, někdy mi říkají, že to někdy studený, že to vypadají, no, to se mi stává. No, to u těch některých plastik, že, ale to jsou, já se to nic nedělám, to mě nezapadlo nikdy o tom mluvit. Ale podle těch lidí, kteří se přijde, zajímá je sklo, tak skutečně hledá, někteří lidi hledají tu volnou polohu, takového volného skla, takové ty volné modelace a takových otevřených tvarů. A pak jsou lidi, kteří naopak hledají víc to sklo, to znamená takovou tu vyšší filozofii skla, a ta se víc projeví pochopitelně v těch strohých, broušených nebo jasně tvarovaných věcech. Že jo. Tam se projevuje vedle světelnosti ta vnitřní filozofie skla. Že jo. Tam má možnost. Jo. V těch volných věcech, takových těch hrubě modelovaných, tam se trošku hraje volně věc jiný věci. No. I když ne úplně, ono to není tak, že by to bylo vymezené. Ale tyhle věci jsou, ty dva světy tam skle jsou. Jako je tam svět barvy a svět prostoru. Že? Svět barvy to není vitráž, to je vitráž něco jiného, ale jsou to barevné plastiky, ty mají naprosto svůj svět a vedle toho je svět křišťálového skla a ten má úplně svoje zásady, jiný zásady a své požadavky a naprosto jiný výsledky jsou z toho. No. A je to stejně sklo. Já mám, že bych třeba, kdyby bylo úplně po mém, tak abych nic zničil jiného, než křišťál nedělal. Došel ke stejnému závěru. Jestli si vzpomínáš na jeho výstavy, na jeho poslední výstavy, ale nejenom poslední, to řekněme o posledních 10 let nebo posledních 15 let, on tu výstavu vždycky separoval na dvě díly. Byla křišťálová část a byla i v instalaci třeba v jedné místnosti, ale striktně byla vedle zvlášť do křišťála, zvlášť byla barva. Protože ty věci jsou k sobě docela nelítostně zlý a těžko se snášejí a hrozně těžko se čtou, je to prostě říkat, co přijde. Takže já, když dělám svou výstavu, tak buď to dělám křišťálovou, já to nedělám tak, že bych separoval, ale já dělám buď to křišťálovou, anebo barevnou. Teďka mám tam v tom portál Selí, že jo, tak tam mám křišťálovou výstavu. A tam je jenom jedna barevná plastika, jenom jedna v celé ty kolekci a jedna z černého skla. Skoro ta největší. Jo? Ta je z černého skla, pak je tam jedna barevná a všechno ostatní jenom křišťál. A proto tady není teďka vidět křišťál nikde, protože ten je tam většinou. Já si myslím, že laik vnímavý to pozná. Vnímavý laik, ale on si většinou lidi si ty otázky nekladou. Jo. To je skutečně o tom výtvarníkovi a na tom galeristovi a na těch lidech, který to je jako když přijde, kdo ví, že ho bolí tady, že jo, tak jako má určitý představ o tom, co mu je, ale všechno ostatní už musí ten doktor personálně vyřešit. No, jak je to s tím lenti? No, ten galerista musí zastoupit trošičku ten nedostatek toho vědomí abonenta, toho člověka, který to teda jako chce, nebo který to zajímá. A ta situace mezi křišťálem a barevným se sklem myslí, že je stejná v České republice, stejně jako v Japonsku a v Americe. Tam to bude ještě složitější, podle mého názoru, že tam přece ta česká škola výtvarná se dost zabývá tím podstatou toho skla vnitřkem. Když to o Japonci k tomu mnoho nevím, já jsem v Japonsku nikdy nebyl. Ale co tak vím, tak je to moc nezajímá se vnitř. Je zajímá skutečně ten povrch, ten odraz. Jo. A to je podstatný rozdíl. A to je většinou u všech těch takových těch prožených výzvaných věcí, které jsou v podstatě skoro společný. To je přednost té české sklářské školy, že se trošku zajímá o ten vnitřek toho skla, nejenom o ten povrch. Jo. A všechno ostatní až druhý.
mám vždycky rozdělaný tak dva takové polohy. No. Buď to polohu právě jako to volnou, no, a vedle toho chci mít tu polohu toho, toho měřícího světla, toho skla, to znamená nějakou tu věc, která je, když ne úplně vyleštěná, aspoň taková, opravdu taková, taková vnitřní. A ty dvě polohy se snažím držet, ale čím dál tím však síly ubývají. Tak se teďka, co dělám úplně poslední věci, tak tam jsem to spojil už do jednoho, že ta plastika je z jedné strany, tyhle dvě věci se snažím teďka dostat, nebo se mi, to se ani, to není snaha, to tak vyplývá najednou, no. Že tyhle dvě polohy, které jsem vždycky držel, no, tak najednou se mi dostaly do jedné oblasti, do jedné plastiky a teďka to, co teďka dělám, to co teďka jako mám na stole, nebo to, co začínám dělat, tak tam tyhle dvě polohy, jak ta křišťálovost, tak ta barevnost, tak ta strohost, ta vnitřní otevřenost toho skla, tak ten ohromný chaos a to, co sklo zase dovede, bych chtěl, aby bylo v jedné plastice. Na tom teďka pracuji, že to je taková, a už to dělám no, 30 roku, rok, a teprve teď se začínají první výsledky z toho, malinký dostávám. Škoda, že těch nemůžu ukázat, protože to jsou zrovna věci, které odcestovaly přes 14 dny, protože tady byli, všechny byli ve skicách, ale když našli zájemce, bohužel museli do světa, museli do služby. Máme spocený, že jo, pro mě ztracený nejsou, ale byli docela přesvědčeni. Byly to v podstatě tam, jak jsou ty modrý, jo, ty takový ty věci, tak na to téma trošku. Když dostaneš inspirace, snažíš se jí okamžitě zachytit, zapsat si jí, nebo jí chceš začít realizovat? Realizovat nikdy. Zapsat si ji musím, protože zapomněl. No. To je, ta hlava je fakt dravá. Já mám za sebou pár takových zdravotních kotrmelců a já po těch zdravotních kotrmelcích mě i ta hlava začíná třičku jako plhat. To není nějaká výmluva, nebo to je konstatování, já to vím. No, to je ještě při nějaké operaci, já nevím, 10 hodin přidusej, jo, tak z toho nějaký stopy si člověk nese. A už zůstalo dvakrát za sebou, takže jako já už mám tu hlavu trošku pomalejší. Ale nestěžuju si, jo, ale musím si opravdu všechno bydlivě zaznamenávat a snažit se držet tu osu, abych sám z toho neutíkal, abych sám nestratil to, na co jsem přišel, jo, a hlídat se to, musím na to dost myslet. No. Dost myslet. Není to tak jednoduché. No, ale k tomu nemůžu používat počítač, že tuhletu funkci nedokáže splnit, protože to je věc, která je v zaběhu. Tak mám z toho skicáků, takových denních skicáků, kde neustále to mám prostě všechno, co tam probírám. A z toho, z té haldy papíru vyjde třeba jenom jedna věc. A to vyjde jako tak, že tě přitáhne, tak silně, že prostě uděláš, nebo ne? Ne, já mám opravdu úplně klasický systém, že když mám nějaký nápad, nebo přijde nějaká věc, která stojí za to, tak ji opravdu cedím přes kresbu napřed. Jo. A každá ta věc má za sebou většinou stovky, 50, 100, 200 kresby. A když to předsedím přes ty kresby, tak teprve začnu dělat, dáme takový ty malý modely. Jo. Když se mi ty malý modely teprve zdají, že to jako už stojí za to, tak se to potom stane nějaký ty střední velikosti, to je jako je ta zelená, tam je ta věc, to znamená těch 30-40 cm. A když se to tam teprve projeví, tak potom přistupím k tomu udělat takovou velkou věc. Takže to má na třikrát. A to ještě vedle toho, to mám zkomplikovaný tím, že když to začínám dělat, jako v té skutečné velikosti, tak to začnu taky malovat, abych si to prověřil v té malbě. To je můj systém, proto mi tady tak pomalu. A co u toho sleduje, že si to zazabráváš na malbě současně s tím, když to tvoříš? Na té malbě já tříbím takový ty vztahový věci těch zásahů, jo, a barvy a tak. No. Každý ten tvar nesnese barvu. Tam třeba máš za sebou ty věci, tak ty jsou právě k těm posledním fluktusům. Jo. A nejsem si... Opravdu to... Vyplatilo se mi to moc krát. Jo. Když jsem dělal, stalo se mi, že jsem byl přesvědčen, že se udala nějaká věc, která může fungovat. Jo. A udělal jsem ji
A pak jsem toho litoval, protože jsem zjistil, že, to, že ta barva, že se s tím tvarem nerozumí jednoduše. Že ta představa je skutečně krásná, že ta představa je, ta je očištěná od všech vlivů, že jo, všech pitomostí a pak když to vytáhneš z té pece a prasně to obrousíš a necháš na tom, já nevím, půl roku a pak si že už půl roku děláš blbost, jo, tak to nasere, že jo. Lepší si to fakt ověřit 10x, stejně se člověk splete, jo, ale není to tak, není to aspoň tak často. A nebo když se to stane, tak řeknu, tak, ale udělal jsem, co jsem mohl. Ale když si to nevěřím, když udělám blbost a zjistil jsem, že jsem tomu nevěnoval to, co bych měl, tak to mě potom dopřičilí víc. No. Bereš se z toho vývoje, já to vždycky vnímám jako vývoj, který mi něco dá, tak se snažím na to najít, co mi tady tohle ta odklika nebo tohle ta slepá ulička dala. Pozoruješ na vlastně něco, že tě to třeba poučilo v něčem, co tě vylepšilo nebo něco nějak ovlivnilo? No, tak výsledek to určitě nějaký má, nevím, jsem přesně takový, ale jistě samozřejmě nejčastější je ten, že tohle to už dělat nikdy nebudu. Jo. Tohle tak to, jo, to je asi ten nejčastější, ne, že jako tohle to jako, to ne. Myslím, že já začím odpověděl, ale vlastně mě to zajímalo. Jak dlouho tak trvá asi výroba jemný střední plastiky? Nedá se to říct, ale jako výroba od toho výkresu, že jo, od té mojí skici, kterou já nesmím opomenout, že jo, to, ale to je vteřinová záležitost, že jo, to záleží na tom. Tak si myslím, že takovouhle střední věc, když se to dobře podaří, tak 2,5 měsíce, no, 2,5 měsíce, když to dostane člověk opravdu na stůl. Ale to musí se, to nesmí být žádný problém. No. Ale tam jsou kolikrát ty technologické pauzy, že jo, které jsou nutné tomu úspěchu. Když to je v peci, tak je to v peci. Je to tam 35 dnů a já můžu dělat dvě věci. Buď to si dát židli k té peci a čekat, že jo, a nebo se věnovat kontinuálně druhému programu. To dělám já. Takže jako tím pádem se stává, že tahnu většinou ty dvě větve toho, ty dvě polohy, zároveň, že vždycky dělám nějaké dvě věci. Ale teďka už se mi to právě stalo to, že se to dostalo do jedné a že udělám jednu.